Ale to není... Tak a odlétáme. A kdybyste si měli potíž, tak si dívejte do dálky. Proč mi to bylo úplně blbý? Když mám zábradlí, tak je to blbý. Ale kvůli přistání hlavně taky, ona se to potom musí natočit na dlouhou stranu, protože když to přistane rychle na tu krátku nebo na ten rok, tak ty vody to vyjde tak udělat. Proto na tu dlouhou kabán se rozprostře a je to přistání jednější.
Když se podíváte na zem, tak aspoň uvidíte, jaký rychlosti budeme přistávat. Mm-hmm. To je takový svěřnější. No. Ale to takový rychlejší, no. Ano, přestane koukat. Jo, jo. Možná. Ahoj! Ahoj! Kde tam je? Nevím, nevidím ho, ale... Jo, tamhle na cestě je nějaký děti. Přistání se uskutečnilo u Štěpánovic. Ale měli jsme krátký prostor tam, kde nás to hodilo na ten plot, tak to roztrháme, což by byla škoda. Takže jsem se tady... Bych pak musel až do večera. No, tak na to skvělou posádku. A to počasí, že nám teda aspoň nějak vyšlo. Hej, díky. Na to tvoje koleno, ať se uzdraví. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví.